Tak když se podíváte na obchod se Spojenými státy, tak vidíte, že za posledních šest let náš vývoz se zdvojnásobil, což svědčí o tom, že to je trh, kde české firmy mají šanci. Takže je to zájem. První věc je jednoduchá. České firmy mají zájem vyvážet do Spojených států. Zdá se jim to jako velmi dynamický trh, zajímavý, rostoucí. Samozřejmě víme, že ten trh není jednoduchý, protože je tam velká konkurence, spousta jiných zemí se snaží, aby využila příležitosti na americkém trhu pro sebe. To znamená, že druhá část toho jsou zkušenosti podniků, které tam uspěly, co všechno se musí naučit. A snažíme se jim taky představit tým lidí, který může pomoct to znamená jak zastupitelský úřad, tak generální konzuláty, síť našich lidí, co jsou zahraničí za stát, check, který Invest. Takže jim vlastně chceme nabídnout služby státu tak, aby mohli, mohli vlastně tam uspět. Takže má to takové dva důvody, říct jaké jsou přitosti, jak jim můžeme pomoct a dát dohromady zkušenosti firm, které tam dneska jsou. Tak bychom si samozřejmě přáli, aby Evropská unie společně s Spojenými státy se vrátili k jednání o volném obchodu přestože jsou různé signály, jestli se si to povede nebo ne, to by byla pomoc, protože by to pomohlo snížit překážky, které dneska mají firmy při obchodování s Spojenými státy. Takže, takže z hlediska politické diplomacie, řekněme, jsme mezi zeměmi EU, které se snaží, aby ta jednání prostě se posunula, aby se vlastně znovu otevřela dneska. To můžeme udělat za stát. Druhá velká oblast je umět říct, jaké jsou tam příležitosti. To znamená sledovat, jak se ví poptávka, do čeho se investuje a dát tyto informace českým firmám, a zorganizovat třetí věc, vlastně akce, abychom mohli prezentovat skupiny českých firm ve Spojených státech na různých místech. Takže to je vlastně, vlastně ten způsob nebo naše snaha to je toho, jak využít příležitosti ve Spojených státech s prostřednictvím těchto, těchto tří činností. Tak jedna z věcí, co je spojována s, s prezidentem Trumpem, je taková poptávka po tom, aby se vlastně podporovaly obchody, které vlastně vytváří pracovní místa ve Spojených státech. A když to převedu doslova do nějakých biznisové strategie, tak je to vlastně poptávka investovat ve Spojených státech, zakládat pobočku, přenášet tam možná i část výroby nebo zboží. Jsou firmy, které už dneska nabízejí svoje produkty a které vlastně investují, zakládají pobočky ve Spojených státech. My se snažíme, aby jsme dokázali těmto firmám říct, jaké jsou podmínky, rozdíly, náklady, dát je dohromady s těmi firmami, které dneska tam už jsou. Takže pokud by se z té politiky Donalda Trumpa mělo něco odezírat pro podnikatele, tak si je to rostoucí poptávka, abychom tam vyráběli nebo případně poskytovali služby na místě. Tím se samozřejmě dají překonat i ty překážky, které jsou dány třeba vzdáleností nebo i vysokými náklady dopravy.